Čus, dámy a pánové, vítám vás u nového videa ze hry PUBG Mobile. Říkal jsem si, že už to dlouho nebyl žádný opening, takže bychom mohli hodit nějaký bedny. Oh shit, co to máš s tou hlavou, sakrble, tenhle staneček je vážně žužovej. Jinak jsem si říkal, že když tu máme takový super bedny, jako třeba vylepšovací uzina, která si myslím, že nám stejně nepadne, ale při mým štěstí ty upgradeovací zbraně možná by mohlo být super, jenomže já teďka nevím, jestli otevírat tu Uzi, anebo prostě otevírat tady tu Classic Crate, kde je třeba ta vylepšovací M-ka, která mě nikdy nepadne rozhodně, a potom ještě se mi to líbí tady tenhle ten růžovo-černý obleček, je to moc pěkný obleček, ale říkal jsem si, že když mám vylepšovací nebo upgradeovací UMPčko, upgradeovací M24, kterou nemám ještě, který mám stále na jedničce. Jedinou upgradenutou zbraň, kterou mám, tak je vlastně DPčko a tu mám na maxu. A říkal jsem si, že kdyby mě náhodou padla ta Glaciera, což nikdy nepadne, tak jsem si řekl, ty vole, já nemám žádný materiály ani žádný spray na vylepšování. Tak jsem si řekl, že když tu je tady tahle čestá, tak si jich 50 otevřeme a myslím, že po 50 bychom měli otevřít tenhle ten boxík, kde nám padne buď materiál, nebo ta upgradeovací uzina, anebo 20 sprayů. Uvidíme, co nám všechno popadá. Holy shit, říkal jsem si, že to otevřeme 50krát, uvidíme, jestli nám padne uzina nebo ne. Kdyby nám nepadla, tak to otevřu ještě dalších 20krát, dejme tomu. Ale pokud nám padne vylepšovací nebo upgradeovací uzina do těch 50, tak bych otevřel 20 těch klasických. Tak jo, nebudu dál zdržovat, obkecávat tady tyhle ty hovna kolem, když to znáte, a jdeme rovnou na to, dámy a pánové. Prvních 10. Let's fucking go, Jesus Christ. Prosím, holy! Běž do řitě, kámo. Běž do řitě, co to je? Děláš si prdel? Že mě hned padla v prvních 10. Holy shit, ne, tohle dámy a pánové, normálně první opening, nebo jako fakt po delším čase a mě padne v prvních 10. Jako vážně? Jako vážně? A žádný spray ani materiál? Jako chtěl jsem tu vylepšovací uzinu, což super, ale chtěl jsem taky nějaký ty materiály a nějaký ty spraye. No nic, dalších 10, ty koko, tam je poser, normálně hned z prvního točinku tady padne. Já jsem se říkal, ty vole, kde ta animace, jak to, že mě nepadá? Ty vole, jak to, že tam není ten padák, ty vole, a najednou, ty vole, boom, hned Uzi. Lul. Tak jo, mám aspoň 3 spraye. Máme nějaký skrepy, což přidali nové skrepy do hry, z čeho jsem trošku zmaten, ale pohodička, dáme dalších 10. A nebo dáme 40 tady těchhle z těch a 30 těch klasických, trošku lagy, a pojďme. Nějaký spray, nějaký materiály, nechci žádný skrepy oší. Dejte mi něco fajného. Jsou skrepy, dobře. Ty vole, proč se tam točí skrepy? Oh, 5 sprayů, to není špatný. A další 2 skrepy, holy shit. Já potřebuju ale nějaký ty materiály oší. Dáte mi nějaký materiály nebo ne? Jako kdyby mi dali nějaký ten materiál, vůbec bych se nezlobil. Matroš? Ty krásu, žádný matroš, jenom spray. Ježiši mane. A, skrep? OK. OK. Poslední! Co to je pardon. Co to je sakra za čepicu? Co to je za čepicu, ty kokos? Pane bože, ta je otřesná. Sedneme to tam, že nám padla čepice, ale myslím si, že to ještě musíme ještě otevřít aspoň 10krát, aby jsme si mohli otevřít tady tuhle tu bedničku. Takže na posledních 10 a potom se otevřeme ještě tu bedničku a uvidíme, jestli nám padne buď Uzi, za což dostaneme vlastně materiál, když už nám padla, nebo materiál, anebo 20 sprayů, takže uvidíme, co nám padne teďka. Cute puppy outfit, tohle z toho není vůbec špatný, ani jsem se nekoukal, co tam jsou za další outfity, ale tenhle ten asi není úplně špatný, ale rozhodně ho asi používat nebudu. Takže jo, z těchto touchingů jenom 3 spraye a takovýhle ten super obleček, dobře. A z téhle bedny, jak nám tady krásně svítí, nám padne buď uzina, což
z ní dostaneme materiál, nebo materiál, anebo 20 sprayů. Já bych chtěl materiál, takže tu máme aspoň 66,6% šanci, že nám padne materiál. Uvidíme. Let's fucking go. Co to bude? 20 sprayů. Ne, ty kokos, tak si děláte kozy? Já nemám žádný matroš. No tak tohle je hodně špatný, dámy a panové, ale nevadí. Aspoň nám padla ta uzina. Ukažte. Jako, co se jako skinu týče, tak tahle si myslím, že je hezčí než ta upgradeovací. Ale určitě se můžeme mrknout, jak vypadá. Dívejte, já mám normálně docela dost sprayů, ale nemám žádnou uzinu. Dobrý, první upgrade je vlastně kill effect, což je docela pěkný. Potom se nám trošku změní, nejspíš. Jo, potom máme klasický kill message a v finální forma je tahle s tou fialovou. Já nevím, co to je, ty kokos, to jsou nějaký žíry, nebo co to je. No nevadí, žádný materiály nepadly, ale nemusíme se ničeho bát, ještě se podíváme na ten, na tu čepicu. Ne, ta je otřesná. Blue. A ještě máme tady ten obleček, který nám padl. Ten bych se taky mrknul a potom si otevřeme 20 klasických čestek a uvidíme, co tam padne. A tady je, ukaž. Ne, ten není úplně pěkný, klasický Raven, top. Takže jo, jdeme na ty klasický crate a budeme doufat, že třeba nám padne tenhle ten sexy obleček, který bych sakra chtěl, protože je růžová, černá, ty kokos. Jako nejsem, nemám rád úplně růžovou, třeba tenhle ten hlava je otřesná, ale ta kombinace černá, růžový, fialový, ty kráso, jako je to pěkný, Či to máme co? Takovýhle ten oblek, ok. Tady máme nějaký oblek plus emote. Když se zatancujeme, tak budeme pak asi šviháci, nebo já nevím. A samozřejmě tohle to chceme, že jo? Tohle to chceme. Tak jo, posledních 10, dámy a pánové, z tohohle openingu. Let's go. Prvních 10, tak to jsem zvědavý. Pojď mi něco pěkného, prosím. Ježiši, takový krepy, to si děláte kozy. Jako, shark cover OK. Ne, já, hlavně, já už to všechno mám, že jo, dvakrát. Úplně všechno, tohle to mám dvakrát. Já mám úplně všechno dvakrát, dobře. Posledních 10 z toho openingu, uvidíme, co nám padne. A budeme doufat, že nám padne něco super, takže držte palce, držte si koule, držte si pěsti, jdeme na to. Kamo, ty tě to padlo, tohle z toho už! Takový krepy, já se jdu. No má, já se pobleju. Jako samozřejmě ještě tu máme nějaký bedny, tady tyhle z ty premium, ale co vím, že se to nevyplatí otevírat, pokud jste jich už otevřeli 25, protože už tam není zaručená vlastně ta věc, že vám padne, takže většinou co vám z toho padne, jako když jich otevíráte víc jak 25, tak dostanete spray a silver, že jo, klasicky, takže tam se jako nevyplatí otevírat dál ty věci a schovat si ty premium chesty na další openingy a takovýhle. Ještě tady otevřeme věci za BPčka. Protože jsem ještě neotevíral. Ale tak jako mohl by to být trošku rychlejší. Ha? Skip. Sukně. Nic. Sukinka nám nepadla, takže z tý, jako tam asi neproměním moc silveru. Ale ty vole, jo, jsou tady dvě shark hlavy, ty krása, proč mi to dělají? Dobře, padla nám docela dost věcí, máme 745 silverů, což je docela slušný náklad silverů. Počkejte, ještě tu máme jednu tady tenhle ten, jednu tu bednu, klasiku. Ještě jednu bednu, nejsem vůbec závislý, 37, ok. Dobře, nejsem úplně závislý na otevírání beden, ale ty vole, jako
Přemýšlím, co bychom tady ještě mohli otevřít, ale myslím si, že už jako neotevřeme vůbec nic, protože už jako vůbec nic jako nemám. Všechno jakoby dá se říct došlo, no. Takže dámy a pánové, tohle z dnešního openingu je úplně všechno. Děkuji moc za podporu dole v komentářích a lajkama. A samozřejmě bych chtěl strašně moc poděkovat svým členům, co mě stále drží nad vodou. Ano. A tohle to bude z dnešního videa úplně všechno. Takže se mějte krásně, uvidíme, jestli budu časem nějaký streamy házet, doufám, že jo. A tohle to bude vážně už úplně všechno, mějte se krásně a čusadu.